Zdravím lidi a vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, jak funguje očkování. Očkování je mezi obecnou populací docela kontroverzní téma, ale mezi vědci není. Očkování je prostě dobrá věc a je super, že se lidi nechávají očkovat a zachránilo to statisíce, miliony životů. Je mnoho důvodů, proč lidi uvádějí, že očkování je špatné, avšak já si myslím, že tyto důvody nejsou pořádně podložené fakty. A trvalo by mi velice dlouhou dobu každý z těch bodů vysvětlit. Proto budu dělat jenom to, o čem tento kanál je. A to je, že vysvětlím základní princip té věci, o které mluvím. Někteří lidé tvrdí, že neexistuje důvod, proč se nechat očkovat, protože už máme mechanismus, který nás brání před nemocemi, a to je imunitní systém. To je pravda, ale myslím si, že si neuvědomí, že očkování nepracuje jako další věc k imunitnímu systému. Ono právě pracuje s imunitním systémem. Úplně zjednodušeně, imunitní systém má vlastně dvě složky. Jedno je vrozená imunita a potom získaná imunita. Vrozená imunita je vlastně rychlá odezva. Když tělo odhalí nějaký patogen, tedy bakterii, virus nebo něco, co se prostě tělu nelíbí, tak to zahájí právě tuhletu vrozenou imunitní reakci. V mnoha případech uspěje. Avšak tohle není ta hlavní síla našeho imunitního systému. Hlavní síla našeho imunitního systému je jeho schopnost adaptace, což je právě získaná imunita. Vlastně z patogenu se získají nějaké informace pro imunitní systém a imunitní systém je po čase schopný vytvořit nějaké dobré protilátky na to, aby zničil celou nějakou nemoc. O tomhle širším způsobem už mluvil Vojta ve vědeckém kladivu o imunitě. Získaná imunita je tedy přirozená součást našeho imunitního systému. Problém je ten, že mnohdy imunitnímu systému trvá nějakou dobu, než vytvoří protilátky. A pokud se jedná o nějakou hodně silnou nemoc, může dojít k tomu, že člověk zemře dříve, než budou vytvořeny nutné protilátky. V ideálním případě pak chceme představit tuhle nemoc imunitnímu systému předtím, než ho ta nemoc napadne. Aby tělo mělo čas vytvořit si protilátky a vlastně zapamatovat si, jak se tyhle ty protilátky vytváří. To je právě to, co dělá očkování. My představíme tu nemoc tělu. Protože pokud trvá například 9 dní, než si tělo vytvoří protilátky a nemoc vás zabije za 7 dní, tak je docela jasné, že vám chybí 2 dny. Pokud na ten patogen ovšem naučíte tělo týdny, měsíce nebo roky předtím, tak v tom případě má hned protilátky připravené, dokáže během 3 dní naburcovat kompletně imunitní systém a nemoc zničit. Ne všechny vakcíny jsou stejné a ne všechny vakcíny fungují úplně stejným způsobem, ale vlastně takhle jsou v principu. Například atenuovaná vakcína funguje tak, že vlastně se vezme oslabený patogen. To znamená, že se vezme nějaký oslabený patogen, který ovšem není schopný vyvolat tu nemoc. Vzbudí to funkci imunitního systému a do nějaké míry to může i trochu vypadat, že má člověk tu nemoc, ale není možné se skrz tuhletu vakcínu nakazit. Tak tomu je aspoň v dnešní době. Dříve proces oslabování patogenu nikdy nebyl úplně dokonalý a mohlo dojít k nějakému lehkému nakažení. Inaktivovaná vakcína, ta má patogen, který je mrtvý a tedy není schopný se dále rozmnožovat a takže nemůže dojít rozhodně k žádnému onemocnění. Pak je subjednotková vakcína, to znamená, že se vezmou jenom nějaké části toho patogenu, ne patogen samotný a imunitnímu systému to stačí k tomu, aby vyvolalo reakci a naučilo se. Vytvořilo si nutné protilátky. A takhle funguje očkování. Děkuji za vaši pozornost, samozřejmě do komentářů mi můžete dávat návrhy na další videa, zatím se mějte a čau. Můžete se zároveň kouknout na minulé vědecké kladivo a pokud jste zvědaví, koukněte na Zvědátory, proč to řešíme.